Tak, takže nahrává se nám, takže já vás tady vítám na dnešním webináři, který se věnuje virtualizaci desktopů. Je zaměřen primárně na školní školy, školní zařízení, ale ty informace jsou dostupné obecně. Pokud jste se účastnili té části pro ředitele a koordinátory ICT, tak se tady spousta, zejména z začátku těch informací, bude opakovat, pokusím se je projít poněkud rychleji než předtím a budeme se potom věnovat zejména těm dostupným vlastně řešením, které jsou k dispozici. Úplně na začátek bych ještě uvedl, pokud budete chtít s námi, teda se mnou a je tady k dispozici kolega, který by vám zodpovídal dotazy komunikovat, tak používejte prosím ideálně tu sekci Q&A, Question and Answers, kde pokládejte ty dotazy a podkládejte je prosím veřejně, tak aby jsme, když na ně odpovíme, aby to viděli všichni, protože je pravděpodobné, že to bude asi zajímat i ostatní. Případně můžete využít tu sekci chat, tam se potom můžete dopisovat ohledně nějakého tématu. Zase nepoužívejte, prosím, privátně pouze na mě ten chat, protože já nejsem schopen během toho, co hovořím, s vámi komunikovat, takže ideálně to posílejte buď na all panelists, a nebo to prostě posílejte na všechny. Jo, pokud ta možnost tady existuje, all panelists, přesně tak, jo, to je chat vlastně přímo se mnou a s kolegou, takže kolega na to bude schopný odpovědět, ideální, ale na jednotlivé otázky používat to Q&A a tu sekci. V případě, že byste měli zájem, tak na konci určitě bude prostor pro nějaké dotazy, které můžete pokládat i formou vlastně diskuze, takže stačí se potom jenom přihlásit o slovo, a to buď tím chatem, nebo je tady na to i nějaká volba, kterou teďka úplně nejsem schopen říct, jak aktivujete, ale můžete si požádat o slovo, já vám to zaktivuji a můžeme spolu komunikovat vlastně slovně a uslyší to všichni účastníci dnešního webináře. Pojďme na to. Agenda, představím vám naší společnost v rychlosti, potom ještě vlastně proběhne ten náplň toho webináře celého. Rád bych vás pozval na další webináře, které pořádáme teďka v červnu a určitě tady budou kontaktní informace, na kterých mě zachytíte, anebo kde můžete vlastně získat informace o nových, o dalších webinářích, anebo nějakých dalších akcích, které naše společnost pořádá pro vás. Takže náplní webináře bude program, který jste si mohli přečíst pozvánce nebo v informacích o webináři. Budou to základní informace o konceptu virtuálních desktopů, to znamená, co to vlastně ty virtuální desktopy jsou, výhody jejich použití pro organizaci a pro vás jako pro správce. Zmíníme se tady o licencování ve vztahu k Microsoftovým vlastně licenčním podmínkám. Tady budeme hodně mluvit o těch možnostech pro školy, ale zmíním tady i pro komerční organizace, jak to funguje. Ukážeme si některá dostupná řešení na trhu a jejich rozdíly. Já se tady pokusím jmenovat ty hlavní hráče a říct ty rozdíly mezi nimi. Nebude to nějak obsáhlé, bude to takový náhled. V případě, že bude zájem, tak na všechny ty jednotlivé vlastně body, které tady jsou, se nechají dělat webináře samostatně, takže můžeme potom připravit, ale teďka spíš jenom obecně. Uvedeme si modelové konfigurace, u kterých vám ukážu vlastně nějakou orientační cenovou hladinu. Bude to pro nějaké malé nasazení, jenom abyste měli představu, kolik by to do začátku třeba stálo. Řekneme si k tomu nějakou technickou specifikaci, ještě vlastně jaký výkon by ten hardware měl mít. Řekneme si tady něco o konceptu Bring Your Own Device. Upozorním nakonec podpory Windows XP, která přijde v příštím roce a co to znamená pro vás a jaké možnosti vám dává virtuální desktopová infrastruktura právě pro řešení tohoto problému.
Řekneme si tady o tenkém klientu, o vlastně řešení tenkých klientů ve spojení s virtualizací desktopů a uvedeme tady nějaké referenční projekty, které vlastně máme za sebou. Naše společnost Oldany Group byla založena v roce 2005, jsme ryze česká menší společnost, zabýváme se od začátku externí správou Linuxových, Windowsových operačních systémů, na tom jsme v podstatě začínali, v dnešní době se hodně věnujeme virtualizaci a souvisejícím technologiím. V podstatě cokoliv, co se virtualizace týká, tak v tom nějakým způsobem se snažíme působit. Jsme partnerem velkých hráčů na trhu, a to jak v oblasti hardware, tak software. Co se týká hardwareu, tam bych zmínil zejména partnerství ze společností Dell a IBM. Jsme zároveň partnerem společnosti HP a Fujitsu od vlastně letošního roku, tuším od minulého měsíce nebo od tohoto. Jsme také partnerem společnosti Brocade, která dodává síťové prvky, poměrně zajímavá řešení i pro virtuální infrastruktury. Z těch softwarových partnerů bych zmínil společnost Microsoft a společnost Veeam, kde vlastně to jsou buď u toho Microsoftu je to jak samozřejmě operační systém Windows, tak je to potom i virtualizace na Hyper-V a další související technologie. Mimo to vlastně máme nějaké své vlastní projekty, které děláme v naší režii. Je to projekt B-Scale, který vidíte tady popsaný. To je vlastně forma, možnost vytvořit si virtuální server v cloudu, ve veřejném cloudu, v datacentru u nás na internetu. Můžete to spravovat pomocí vlastně webového prohlížeče jednoduše a mít k němu non-stop přístup. Mimo to se budeme i dneska bavit o tenkém klientu naší vlastní výroby, který děláme, je to tenký klient TikTok. A ten vlastně velmi úzce souvisí s tím řešením té virtuální desktopové infrastruktury. Mezi naše stěžejní služby, nebo vlastně to gro, co děláme, jsou dodávky hardware a software, virtualizace serverů a desktopů, budování a správa privátních cloudů, což velmi s tou virtualizací souvisí, externí správa serverových systémů a v podstatě neposlední řadě jsou to komplexní implementační a konzultační služby v těchto oblastech. Dodávka projektů na klíč, se dá říct. Co se týká vlastně nějakého širšího záběru, tak nejsme softwarová firma, ale vyvíjíme aplikace pro naše systémy, to znamená ten projekt B-Scale je vlastně jakoby z pohledu uživatele vlastně webový projekt komplet, takže to jsme vyvinuli, vyvíjíme centrální správu, software pro centrální správu k našim tenkým klientům, věnujeme se vzdělávání a školení našich partnerů, našich zákazníků, mezi to patří i tyto webináře, jsme schopni připravit podklady pro technickou specifikaci do výběrových řízení, tak abyste dostali to, co chcete, to řešení, které bylo navrženo, to řešení, které bylo vyzkoušeno, to, které vám vyhovuje, a jsme schopni vám nabídnout i řízení projektu, to znamená, to je ta dodávka projektu na klíč, že komunikujeme nad nějakým řešením, jak s vámi, s externími dodavateli, kteří do toho vstupují, a řešíme ten projekt komplexně. Ještě než začneme, tak jenom v rychlosti uvedu, než začneme s tou samotnou s tím samotným popisem virtuálních desktopů, tak bych tady rád uvedl rozdíl vlastně mezi tím fyzickým prostředím a virtuálním prostředím, jenom pro ty z vás, kteří to by to nevěděli, tak to fyzické prostředí vlastně je, máte jeden server nebo jednu krabici, nějakou konkrétní krabici, na které je nainstalován operační systém a v tom operačním systému běží aplikace. Oproti tomu virtuální prostředí je nějaká krabice, nějaký hardware, server, počítač, na který nainstalujete nějakou mezivrstvu. Tady vidíte, že je uvedeno VMware, ale může to být Citrix Zen Desktop, Red Hat virtualizace, může to být Microsoft Hyper-V. A de facto tady tato vrstva vám umožní
instalaci dalších vlastně systémů do kontejnerů těch virtuálních systémů. Takže vlastně toho se potom využívá i v té virtualizaci desktopu, že vlastně na jednom hardwareu vám může těch systémů běžet celá řada. Tady ten koncept těch virtuálních desktopů je pro koncové uživatele velmi podobný konceptu terminálových služeb, nebo dejme tomu řešení pro vzdálenou plochu. De facto je to přístup z nějakého zařízení přes síť ke vzdálené ploše, kterou uživatel potom používá pro svou práci. Nechá se to popsat i tímhletím obrázkem, že vlastně vy můžete de facto odkudkoliv přes nějaký protokol přistoupit ke vzdálené ploše. A teďka je rozdíl. Pro terminálové služby platí, že v rámci jednoho systému, a to ať buď fyzického nebo virtuálního, to je úplně jedno, jestli ten terminálový server je tak nebo tak, tak dostane ten uživatel nějakou plochu svojí, ale ten systém jako takový sdílí mezi další uživatele, kteří na něm působí. To znamená, ve chvíli, kdy se na tom systému něco stane, tak to ovlivňuje všechny uživatele, nejen toho jednoho. Ty uživatelé se ovlivňují navzájem, například když nějaký uživatel přetěžuje ten systém, tak to má vliv i na ostatní uživatele. Ve chvíli, kdy tam přestane fungovat nějaká aplikace, tak nefunguje žádnému uživateli. V případě, že se stane něco, s tím systémem jako takovým, tak to postihne všechny ty uživatele, které jsou. Oproti tomu je právě ten koncept těch virtuálních desktopů, kde ty systémy jsou samostatné, což se ještě ukážeme na dalších slajdech, kde uživatel má svůj vlastní systém k dispozici a svoji vlastní plochu, a když se mu s tím systémem něco stane, tak neovlivňuje ty ostatní uživatele. Tady tenhle ten obrázek, který někam vidíte, tak se snaží přiblížit tu terminálovou službu jako uživatele, který přistoupí k systému a dostane plochu. To samé platí pro další uživatele, kteří přistoupí k tomu danému řešení. Naproti tomu v tom virtuálním desktopu, ať se to zdá velmi podobné, tak uživatel přistupuje k nějakému systému, který mu ale kromě té plochy přidělí, jak vidíte, i nějaký výpočetní výkon, který je tam charakterizován tím počítačem u té plochy zobrazeným. Takže ten uživatel má potom k dispozici vlastně svůj desktop a vyhrazené výpočetní zdroje a tím pádem i určitý kontejner, a v tom kontejneru on si vlastně pracuje a může si tam dělat relativně, co chce, a ne, aniž by tím ovlivňoval ty ostatní uživatele. O to, aby když tam dělá něco, co zvyšuje nárok na výkon toho fyzického systému, v tom svém virtuálním, když něco dělá a má to vliv na výkon fyzického, tak o to, aby neovlivňoval ostatní uživatele, už se stará ta virtualizační vrstva. O to se nemusíte starat vy, o to se stará virtualizační vrstva, dáte mu k dispozici nějaké prostředky, on je nemůže překročit a tím je to dané. V případě, že stane něco s tím softwarem, je to problém jenom jeho desktopu a řeší se to jenom konkrétně pro něj, neovlivňuje to další uživatele. Nehledě na to, že je řada aplikací, které mají problém fungovat v terminálovém prostředí. Dneska je ta situace samozřejmě lepší, než byla před lety, ale bývalo to často tak, že aplikace prostě používala třeba nějaký soubor pro zamykání, pro určitý zámek, a ve chvíli, kdy vlastně jakoby se tam ten program pustil dvakrát, tak se tam ty přístupy byly a nefungovalo to. Což dneska už samozřejmě se řeší, ale ne všechny aplikace to takhle mají dostupné, a tím pádem je potom výhodnější mít vlastně jedno běhové prostředí, jeden operační systém pro každého uživatele zvlášť, a tím pádem nedochází k žádným kolizím. V jakých oblastech můžete využít VDI pro vaši organizaci? Tak rozhodně je to jednodušší správa celého řešení. Získáváte větší flexibilitu toho prostředí. Můžete si vytvářet testovací a výukové prostředí velmi jednoduše a snadno. Můžete
uživatelům zprostředkovat vzdálený přístup k systémům, respektive přístup odkudkoliv, se dá říct. Dosahujete vyšší úrovně zabezpečení a v neposlední řadě úspory energií, jo, při využívání virtualizace desktopu. Když to vezmeme teďka bod po bodu, tak co se týká té jednodušší zprávy pro vás jako pro správce, pro které tady tento webinár zaměřen. Takže centralizovaný přístup ke správě. Máte jednu konzoli z jednoho bodu, nebo máte minimálně jeden bod a všechno můžete dělat vzdáleně. Jo, je to software, je to všechno založené na softwaru, to znamená, že nemusíte nikde nic přepojovat, zapojovat, vyndávat, zandávat, odpojovat. Všechno děláte pomocí software, vytváření nových obrazů operačních systémů, jejich nasazení, mazání, opravy a tak dále. Máte možnost díky vlastně VDI snadného přechodu mezi novými verzemi operačních systémů. Vy můžete si vytvořit skupinu, vlastně nějakou skupinu máte definovanou, na ně máte nějaký existující operační systém, vytvoříte si novou, do toho si nainstalujete nový operační systém. Můžeme mluvit o přechodu mezi Windows 7, Windows 8, nebo týká se to právě i toho Windows XP. Tak nainstalujete si novou skupinu z Windows 8, uživatelům zprostředkujete nebo zpřístupníte vlastně obě ty skupiny těch desktopů a oni můžou využívat jak ten původní systém, tak ten nový. Pokud už všechno bude fungovat a rozhodnete se, že chcete přejít, tak starý systém smažete a můžete používat už jenom nový. Snadná rychlá oprava v případě chyby. Vy se můžete odkudkoliv vzdáleně k jakémukoliv systému připojit a můžete na něm provést nějakou opravu, případně můžete provést jeho náhradu. Můžete snadno aktualizovat aplikace, protože vy si tu aplikaci zaktualizujete jenom v nějakém základním obrazu, nějaké šabloně. A z té šablony potom vytvoříte ty systémy i dalším uživatelům. Můžete snadno nahradit poškozený systém uživateli, protože ten uživatel, když se mu něco co stane s tím jeho systémem, tak vlastně jednoduše můžete vlastně ten systém smazat a uživateli vytvořit nový a připojit mu ho. A uživatel může dál pracovat. Jo, je to velmi rychle, nemusíte nikam pro počítač, nemusíte ten počítač přeinstalovat, nemusíte ho měnit za něco, vyměňovat kabely, děláte to všechno. Jenom vlastně z jednoho bodu spravujete celé to řešení. Můžete vytvořit rychle systém pro uživatele, pro nového uživatele, vlastně nový zaměstnanci, udělat náběr nových zaměstnanců, na pár kliknutí pro ně máte systém. Můžete si zjednodušit zálohování. V případě virtuálních desktopů to není až takový argument, tady se to týká spíš virtualizace jako takové, protože pro ty virtuální desktopy, co se týká vlastně toho zálohování, tak virtuální desktopy by většinou data měla mít někde jinde, aby byste mohli s tím virtuálním desktopem pracovat jenom jako s určitým kontejnerem, jako s běhovým prostředím pro daného uživatele. A ve chvíli, kdy potřebujete ten desktop vyměnit, neměli byste přemýšlet nad tím, že v něm jsou uložená nějaká data, která potřebujete nějakým způsobem přenést. Prostě jde vám o to jenom ten desktop smazat, vytvořit nový nebo ho nahradit za nějaký jiný. A to je potřeba potom mít vyřešeno tak, že ta data, s kterými uživatel pracuje, budou uložena někde na nějakém sdíleném úložišti někde jinde a to potom zálohujete. To samé se týká profilu. Jo, ideální mít samozřejmě ten profil někde jinde, mít cestovní profil, abyste s ním mohli takhle pracovat. Takže to zálohování můžete použít, samozřejmě bude to jednodušší, ale ten koncept se používá většinou jinak. Můžete jednoduše monitorovat to prostředí, máte k dispozici díky té konzoli pro správu, máte k dispozici přehled o všech virtuálních desktopech, které v té infrastruktuře máte. Můžete vidět, který desktop kolik prostředků využívá, kolik teče prostě dat v tom daném prostředí. Diagnostikovat pomocí toho problémy. Je to opravdu velmi jednodušší. Dosáhnete toho, že máte méně lokálních zásob uživatelů, protože vy k ním prakticky chodit nemusíte, protože když ten uživatel s tím desktopem něco má, tak vy se k němu můžete dostat samozřejmě jednoduše vzdáleně. Jo, pro toho uživatele, nebo můžete to opravit, ten problém vzdáleně. Nemusíte se zabývat hardwarem koncových stanic, protože ten přestává být důležitý. Jo, protože vy potřebujete jenom nějaké zařízení, které se dokáže připojit
k tomu vzdálenému desktopu a zobrazovat jeho plochu. Máte lepší a jednodušší kontrolu nad těmi jednotlivými systémy, protože máte k dispozici zase v té jedné ovládací konzoli. Můžete snadno vypnout, zapnout, můžete snadno vytvořit, smazat a podobně. Můžete řídit přístup k těm desktopům, to znamená, na stole mají uživatelé jenom relativně hloupá zařízení ve formě tenkých klientů, na nich není nic. A vy pak řídíte, který uživatel může ke kterému desktopu přistoupit, to si myslím, že je velmi důležitá deviza celého tohoto řešení. Co se týká vyšší flexibility prostředí, tak o přechodu na novou verzi operačního systému jsem mluvil. Možnost správy na dálku jsem říkal, jedna konzole z jednoho místa, můžete to spravovat po internetu, celé to řešení. Využíváte výhod virtualizace obecně, jo, to znamená té možnosti, že na jednom hardwareu běží těch systémů víc. Můžete rychle reagovat na požadavky. Ještě se vrátím k té virtualizaci, pardon, není to jenom to, že tam můžete běhat víc těch systémů, ale souvisí s tím právě možnost toho vytváření třeba těch nových systémů z těch šablon, jo, toho jednoduchého smazání, jednoduchého nasazení zprávy, toho, že můžete k tomu přistoupit, k tomu systému vzdáleně a podobně, to všechno jakoby využívá těch výhod virtualizace obecně. Máte možnost rychle reagovat na požadavky okolí. Je potřeba nějaká nová aplikace, která ale nemůže běžet na stejném systému, takže vy můžete vytvořit vlastně další skupinu systému, do toho nainstalovat tu testovací aplikaci, vyzkoušet to a pak ji, pokud bude vyhovovat, tak ji nasadíte, v čem díky tomu, že ji dáte jenom do té šablony a pak už ji budou mít všichni k dispozici. Můžete jednoduše rozšiřovat ten počet stanic, nemusíte nakupovat nové železo, stačí, když budete mít k dispozici zařízení, z kterých mohou ty uživatelé přistoupit, a to můžou i ze svých zařízení přistupovat, o tom si řekneme dál, stačí jenom mít dostatečný výpočetní a riskový výkon, víc nepotřebujete. Můžete tím vlastně pomocí VDA řešit nějaké akvizice, slučování organizací, různých škol, jo, můžete díky tomu vlastně, že máte sloučí se dvě školy, každá třeba používala jinou sadu programů. Vy můžete zachovat to, že budete mít dispozici dva desktopy s těmi existujícími aplikacemi a s těmi pro tu jednu organizaci existujícími aplikacemi té druhé. A než to sloučíte, tak můžete mít oddělené systémy. Můžete sdílet prostředky. Jo? To znamená, vaše škola má víc poboček. Vy můžete mít datacentrum v jedné z nich a můžou přistupovat ty uživatelé k desktopům vzdáleně z těch různých poboček přímo k vám a vy to řídíte všechno z jednoho místa. Máte možnost přístupu z různých zařízení, o tom jsem mluvil, ještě budeme mluvit o tom konceptu Bring Your Own Device, to znamená, vy nemusíte mít zařízení pro uživatele, aby mohl k tomu desktopu přistoupit. Stačí, když si ten uživatel vlastně přinese třeba i svůj počítač nebo svůj tablet a vy se můžete mu vlastně k němu nebo umožníte mu přístup z toho zařízení k jeho desktopu. K těm desktopům se nechá přistupovat z internetu. Takže pokud to povolíte, pokud to nastavíte, můžou třeba učitelé můžou přistupovat k desktopům, pracovat z domu, jo, pokud to potřebují. Přípravu si mohou dělat vlastně takhle na dálku, můžou zadávat známky, pokud to máte nějaký specializovaný program, který není dostupný přes web a podobně. Můžete přístupnit uživateli více systémů, o tom jsem mluvil, že při tom přechodu mezi verzemi můžete mít více skupin a ty uživatelé to mohou využívat. Můžete v některých řešeních přistupovat k těm virtuálním desktopům i přes webový prohlížeč, to znamená i pro zařízení, kde není třeba klient dostupný pro to dané řešení, můžete přistoupit přes webový prohlížeč. Tohle to se může třeba týkat hodně, nebo reálná zkušenost je s Chrome OS na notebookích od Google, tak vlastně tam nelze nainstalovat klienta žádného, můžete použít jednoduše ten prohlížeč. A samozřejmě možnost výměny koncového zařízení bez ztráty kontinuity práce, uživatelovi se pokazí tenký klient nebo to zařízení, z kterého přistupoval, a vy prostě budete vyměnit toho nebo posadíte někam jinam dočasně. Ten uživatel se přihlásí a pokračuje v té práci tam, kde skončil. Co se týká testovacích a výukových prostředí,
tak jak už jsem říkal, pro jednoho uživatele můžete mít víc instancí systému k dispozici. To znamená, že učitel může před začátkem hodiny pro ty uživatele vlastně zpřístupnit nějakou skupinu systému, na kterých si budou něco testovat. Můžete jim přiřadit právo administrátora a po konci té hodiny ty systém smažete anebo vytvoříte nové pro další skupinu studentů. Můžete takhle jednoduše vlastně vytvářet systémy pro otestování, jak jsem říkal o té nové aplikaci. Potřebujete otestovat novou aplikaci, nemůžete, je to nová verze, nemůžete ji nainstalovat na stejný systém, tak vytvoříte skupinu systémů, dáte tam aplikaci v té verzi, kterou potřebujete a můžete to otestovat ve chvíli, kdy vám to bude fungovat, tak to zrušíte, nepotřebujete na to žádný další hardware, nic, prostě všechno uděláte pomocí toho softwaru a zpřístupníte to těm uživatelům. Co se týká přístupu uživatelů k těm jednotlivým systémům, tak ty uživatelé můžou přistupovat z různých zařízení, s různými operačními systémy a z různých míst. Takže uživatel může přistupovat klidně z práce s tenkého klienta, může používat pevný počítač, může používat notebook, může používat svůj notebook, může přistupovat z domu přes internet, pokud mu takovou věc povolíte. Je to hodně o té flexibilitě a zároveň je tady ta možnost právě té snadné výměny třeba toho zařízení, pokud se tomu uživateli nějakým způsobem porouchá, aniž by bylo třeba ho hned opravit, prostě jenom dáte mu k dispozici jiné zařízení, z kterého přistupuje. Co se týká zabezpečení celkově toho řešení při virtualizaci desktopů, tak tam jednoznačně je to zabezpečení na vyšší úrovni, hlavně díky tomu primárně, že data nejsou uložena na těch daných zařízení, s kterými uživatelé pracují, ale jsou uložena někde v tom datacentru, buď na těch virtuálních desktopech, anebo někde na nějakém sdíleném úložišti, které v tom datacentru také je připojováno k těm jednotlivým desktopům, tak jak už jsme si o tom řekli. To znamená, ve chvíli, kdy to zařízení někdo ukradne, ale zcizí, tak jednu škodu, kterou vám nebo vaší organizaci způsobí, je ta materiální škoda týkající se toho daného zařízení. Jo, v podstatě nepřijdete o žádná data, přijdete jenom o to zařízení. Dál, co vám tohleto řešení umožňuje, je, že máte možnost zakázat připojení různých zařízení, to znamená, že ty uživatelé nebudou moci si tam připojit flešku, nebudou moci připojit CD-romku do toho virtuálního desktopu vlastně prostřednictvím toho tenkého klienta nebo toho zařízení, z kterého přistupují, nebudou moci tisknout, když to nebudete chtít. Samozřejmě můžete namítnout, že ten uživatel si to může odeslat přes internet vlastně z toho svého virtuálního desktopu. To je samozřejmě taky věc, která je řešitelná, ale to se řeší na jiné úrovni a musíte mít samozřejmě nějakým způsobem podchycenou zprávu té lokální sítě, sledování a případně i vlastně pomocí třeba nějakých firewallů nové generace, na které taky připravujeme webináře a v průběhu černé budou, ještě nemáme připravený program, tak můžete pomocí nich vlastně tady tenhle ten problém taky nějakým způsobem řešit. No a v neposlední řadě je tady úspora energií, které dostanete zejména při výměně starých počítačů za tenké klienty, které mají nepoměrně nižší spotřebu než počítač. Díky nasazení tenkých klientů, které v sobě nemají vlastně nevydávají tolik tepla, tak máte menší nároky na chlazení i těch učeben, jestli vůbec je potřeba klimatizovat, když je vyměníte, tak minimálně samozřejmě, nebo tak jako jakoukoliv jinou místnost, kde se vyskytuje větší počet lidí. Můžete nasadit energeticky úsporné servery, které jsou dneska k dispozici a můžete vlastně už díky vlastnostem nebo funkcím, které se implementují do virtuálních systémů, infrastruktur jako takových, jsou různé technologie, správy, napájení a tím můžete také ušetřit vlastně jakoby velké množství energie a tím pádem i finančních prostředků.
Dostáváme se k licencování ve vztahu k Microsoftu a k operačním systému Microsoftu. To je asi největší bolest řešení VDI jako takového, protože se říká, že Microsoftí licencování je takzvaný VDI killer, neboli zabiják VDI, což zejména pro komerční subjekty platí pravděpodobně téměř ve 100%, protože ty licence jsou drahé a to licencování je složité. My se dneska omezíme pouze na zalicencování nebo způsob zalicencování toho, že když vy nainstalujete nějaký operační systém v tom virtuálním prostředí a chcete k němu přistupovat z nějakého zařízení, které patří dané organizaci. Oni do toho totiž vstupují ještě potom další parametry do toho licencování, jako je například to, že ten uživatel má nějaké svoje zařízení, z kterého přistupuje, nebo to, že ten uživatel má v rámci organizace více zařízení, z kterých přistupuje a podobně. Jo, takže my se dneska zaměříme čistě na to jednoduché prostředí právě třeba té školy, kde je k dispozici prostě určitý počet počítačů, které musí mít zalicencováno možnost přístupu k virtuálnímu desktopu. U tohohle modelu licencování v těch virtuálních desktopových infrastrukturách to funguje tak, že vy, abyste mohli využívat tu plochu toho virtuálního desktopu, ten přístup, tak to se musí zalicencovat. A v případě Microsoftových operačních systémů, které se takhle používají, je nutná licence pro přístup per zařízení. To znamená, že vy máte nějaký počítač, tenký klient. Vy musíte na tohleto zařízení udělit nějakou licenci a potom máte možnost přistoupit až ke 4 instancím virtuálního desktopu v tom virtuálním prostředí. To znamená, že vy máte vlastně jakoby možnost mít až 4 ty virtuální desktopy. To je to, jak jsem říkal, že můžete mít více skupin, přistupovat k ním zároveň nebo to střídat, tak to už té licenci je obsaženo, ale musíte to zalicencovat. A proto naše jednodušené licencování pomineme-li spoustu různých zařízení, které dnes používatel může mít, nebo že si ještě někdo přinese nějaké vlastní zařízení. Tak základní model je, že máte nějaké zařízení, a to naprosté většině počítač, který má na sobě Windows operační systém a máte na něm pokryto pomocí Software Assurance. Takže to je jedna možnost licencování. Pokud takhle zalicencujete nějaké zařízení, z kterého se přistupuje, tak máte možnost přistupovat k virtuálním desktopům a samozřejmě v tomhle tom už máte i licenci na ty vzdálené virtuální desktopy. Jo, takže tam nemusíte kupovat zase dál ty licence, to už máte v ceně, ale musíte ten přístup takhle zalicencovat. Problém je, že aby to vlastně jednak, že musíte mít Software Assurance, což pro školy v dnešní době díky smlouvám, které většinou s Microsoftem jsou, tak tam už jakoby to Software Assurance je v rámci té smlouvy, té licence, kterou kupujete. Takže ty zařízení pokrytá jsou díky tomu pro ty školy, je to poměrně výhodné tohleto, protože oni to vlastně koupí licenci a můžete a máte v tom díky tomu Software Assurance máte i přístup k tomu virtuálnímu desktopu. Potom tady je ale jsou zařízení, která buď nemají operační Windows systém, nebo mají Windows Embedded systém, na který se nedá koupit Software Assurance. A tam se potom musí koupit takovému zařízení speciální licence, která se jmenuje VDA, neboli Virtual Desktop Access License. A tady ta licence se vlastně kupuje formou předplatného. Opět, pokud by se to řešilo pro školy, tak školy vlastně v rámci těch svých smluv mohou tady tu VDA licenci taky nakupovat, protože oni většinu licencí kupují jako předplatné, jsou i výjimky, které ještě jedou na perpetual licencích, to znamená jednorázový nákup licencí. Ale dneska už jakoby snahou Microsoftu a už i jakoby delší dobu se řeší to, že školy si vlastně nakupují v rámci těch smluv na licence na počet kvalifikovaných zaměstnanců
a potom můžou mít, kolik chtějí zařízení a vlastně kolik chtějí studentů. Pouze se tam počítají ty kvalifikovaní zaměstnanci. Takže v tomhletom případě mají k dispozici zase za zvýhodněnou cenu tu VDA licenci, ale už je to náklad navíc. Už nemůžete využít standardního prostě Windows operačního systému, který byste museli koupit tak i tak. Na druhou stranu v rámci té VDA licence máte k dispozici už i nárok na licenci na tu instanci operačního systému, respektive na ty 4 instance. Nemusíte kupovat licenci na Windows. Je to v rámci toho VDA. Co se týká komerčních institucí, tak ty musí založit multilicenční smlouvu s Microsoftem a ta VDA licence se kupuje pouze jako subskripce. Nelze ji nakoupit jako jednorázovou licenci a ta subskripce stojí zhruba 2,5 tisíce korun ročně. Takže to je to, co jsem říkal na začátku, že je to velmi náročné finančně. Jo, finančně je to velmi náročné a tím pádem to pro spoustu komerčních subjektů není zajímavé. Nicméně, vraťme se zpátky. To zařízení třeba s tím embedded Windows nebo s nějakým Linuxovým systémem nebo speciálním systémem od výrobce jsou hlavně tencí klienti. Takže tam pak přichází trochu problém právě s tím, že i ty školy si nakoupí tenké klienty, protože to dává smysl při té virtualizaci desktopů, ale vzhledem k tomu, že musí použít tu VDA licenci, tak se jim to zase prodražuje. Nicméně, my umíme s naším tenkým klientem tento problém vyřešit a až se k němu dostaneme, tak já vám řeknu, jakým způsobem. Jo, jinak, jak jsem říkal, existují různé smlouvy s Microsoftem, ale situace se mění a Microsoft se to snaží sjednocovat. Nicméně, pro ty školy se potom nakupují ty licence na počet kvalifikovaných zaměstnanců v multilicenčním programu. To platí i pro komerční subjekty, prostě to VDA se nechá koupit jenom multilicenci. A to samé teda platí i pro software assurance. Tak, teďka už se dostáváme asi k té pro vás nejzajímavější části, řekl bych, a to jsou některá dostupná řešení na trhu. Proč některá? Protože těch řešení je poměrně hodně, jich celá řada. My si tady vyjmenujeme pouze ty hlavní hráče na trhu. Já samozřejmě vám můžu uvést i další řešení, které jakoby znám podle názvu, ale nikdy jsem se s nimi nesetkal, protože jsou v minoritě zastoupené. Mohl bych tady z těch, o kterých nebudeme mluvit, jmenovat třeba řešení od společnosti Quest. V dnešní době už je to Dell, protože Quest byl koupen společností Dell. Případně od Red Hatu je to jeho řešení Red Hat Enterprise Virtualization for Desktops, ale o tom nikdy jsem to neviděl v běhu, takže o tom nedokážu nic říct. Nicméně budou i další společnosti, které se tím zabývají, ale jsou v minoritě, takže pojďme na ty hlavní. Zmíníme se o VMware View, zmíníme se o Citrix Zen Desktopu a Citrix VDI Inbox, což je dříve známá Kaviza. To byl vlastně projekt, který Citrix financoval a následně tu společnost celou koupil a zmíníme se tady o možnostech, které vlastně má Microsoft, to znamená, co nabízí Microsoft v oblasti virtualizace desktopů. Takže u VMware View. VMware View je robustní řešení virtualizace desktopů. Je to postaveno na komplexní infrastruktuře. Využívá to plně a pouze běží na VMware vSphere, takže je to jednotný systém. VMware je jednoznačně ve virtualizaci desktopů lídrem na trhu. Ač by se mohlo zdát, že v tomhletom případě i Citrix, který vlastně může těžit z nějakých historických zkušeností, nebo historických vlastně historického vývoje, kdy on byl lídr v poskytování vlastně terminálových služeb přístupu přes dálenou plochu. Tak tady mu trošku ujel vlak a i když jsou řešení od Citrixu, o kterém si řekneme Zen Desktop a VMware velmi srovnatelné, tak VMware dle mého
názorů VMware View tady v tomhletom je pořád vepředu a udává ten krok. Ve VMware View je k dispozici i virtualizace aplikací, to samozřejmě umožňuje i Citrix Zen Desktop. Je to řešení, které je vhodné jak pro malé, tak i velké nasazení. Bavíme se tady o, můžete začít virtualizovat od 10 až po 1000 desktopů na tomhletom jednom řešení. Celé řešení VMware View se spravuje přes web. Je k tomu, přes web spravujete jak virtuální infrastrukturu jako takovou, tak i virtualizaci těch desktopů. K desktopu můžete přistupovat přes webový rozhlížeč, přes webový prohlížeč, pardon. VMware na to má vlastně svoje řešení a přes vlastně jakoby HTML5 web přistupujete přímo k tomu vašemu vašem desktopu, což lze využít třeba právě pro ten Chrome OS, jak už jsme říkali. K dispozici ve VMware View je taky nyní od poslední verze, která je 5.2, taky k dispozici hardwareová 3D akcelerace. To znamená, že pro zejména průmyslové školy virtualizace desktopu vlastně tady u nás je průmyslová škola Hranice, o které si řekneme, tak tam de facto pro nějaké aplikace typu AutoCAD nebo SolidWorks je to poměrně důležitá informace, že takováhle možnost existuje. Takže VMware View, komplexní řešení, vlastní protokol, líder na trhu v podstatě a de facto ty technologie, které jsou dostupné, tak ty získáte u toho VMware View. Tady jenom ukázka, z čeho se vlastně skládá to VMware View jako takové, jak je to postaveno, ty jednotlivé vrstvy. Se omlouvám, nevím, jestli je to dobře vidět, je to bílé, zase jsem říkal, mělo by to být podkresleno, ale pravděpodobně ten software, který to zobrazuje, tak nepodporuje úplně všechny funkce nebo všechny věci pro tu prezentaci z Microsoft Office. Takže tady jenom dole vidíte jako platforma, že je vlastně vSphere, což je taky prověřená platforma. VMware je v tomhletom vlastně největší hráč na trhu, je taky lídrem v této oblasti. To znamená, tady máme ten vSphere, který je podkladovou vlastně jakoby podkladovým řešením, na kterém vlastně to běží, kde se virtualizují ty desktopy. A tato platforma vám zajistí dostupnost, spolehlivost a škálovatelnost toho řešení. Potom je nějaká vrstva správy. To už je taková ta vrstva, která řeší tu samotnou virtualizaci těch desktopů a související vlastně procesy s tím. A pak máte uživatele, který vlastně přistupuje pomocí nějakého protokolu, pomocí nějakého klientu, tak přistupuje vlastně k tomu svému desktopu. Takže takhle nějak vlastně se nechá popsat ta infrastruktura jako taková. Konkurenčním, vlastně paralelně konkurenčním produktem pro VMware View je Citrix Zen Desktop. Citrix Zen Desktop je vlastně, dalo by se říct, je poskládán z řešení, která Citrix už měl dostupná vlastně pro ty své terminálová řešení a podobně, má tam virtualizaci aplikací, prostě protože to už Citrix uměl předtím, než byla nějaká virtualizace desktopu jako takový. To znamená, že těží z toho historického postavení Citrixu. Má svůj vlastní protokol, nebo ona je to celá rodina protokolů, které se jmenují HDX. Jsou to zase, pokud jste se setkali někdy s řešením Citrix, tak víte, že Citrix měl vlastně velmi dobře optimalizovaný protokol pro vlastně přístup ke vzdálené ploše. Bohužel tuhle tu konkurenční výhodu ztratil a dneska ten protokol PC over IP, nebo potom se budeme bavit ještě o Microsoftu Remote FX, tak jsou velmi výkonné. Řekl bych, že
ty rozdíly jsou tam minimální v těch protokolech. No, další vlastně vlastností, která je navíc oproti VMwareView, je to, že Citrix Zen Desktop podporuje více hypervizorů. Vy můžete ten Zen Desktop vlastně provozovat na Zen serveru, což je zase virtualizační řešení, které Citrix koupil od, vlastně akvizoval před pár lety. Můžete to provozovat na Hyper-V od Microsoftu, ale můžete to provozovat i na řešení VMware vSphere, jo, což je poměrně důležité. Co se týká té implementace zprávy, tak to řešení Zen Desktop je oproti VMware View, řekl bych, poměrně složitější na implementaci i zprávu, protože díky tomu, že vlastně Citrix využil softwaru, které používal vlastně už dřív, tak to nějakým způsobem jakoby složil dohromady, tím pádem potřebujete jakoby řadu různých aplikací nainstalovat, abyste dohromady potom mohli používat tu virtuální desktopovou infrastrukturu. Takže tím je ta implementace a i ta zpráva potom složitější, že musíte mít takový víc konzolí. Oproti tomu VMware View je prostě, máte jednu jakoby webovou stránku, už to řeknu, jeden web na zprávu té infrastruktury jako takové, a pak máte druhý web a tím spravujete celou tu infrastrukturu těch desktopů a to je v podstatě všechno. No. Co se týká toho nasazení, tak Citrix pozicuje ten Zen Desktop pro nasazení, pro velká nasazení, kde potřebujete víc než 500 desktopů. Jo, takže to je takové řešení. Samozřejmě můžete to použít i pro míň, ale díky té komplexnosti je to potom neefektivní. Jo, v tomhle prostě ten VMware View má výhodu, že můžete vlastně začít na těch 10 a jestli máte 10 nebo 1000, tak prostě zpráva je furt stejně složitá, stejně jednoduchá v tomhle případě. Nyní u toho desktopu je taková novinka, bude, je ohlášena teďka, nebo už vyšla, nebo vychází právě verze 7, která bude taky podporovat už tu 3D hardwareovou akceleraci, jako to má VMware View. Tady zase vidíte, jak jsem říkal, VMware je v tomhletom líder na trhu, Citrix trošku ztrácí, protože ho teprve teďka dotahuje. Tady jenom schematický obrázek, jak vlastně vypadá celé to řešení Citrix Zen Desktop. Na levé straně vidíte vlastně ty klienty jednotlivé, pak přes nějakou přístupovou bránu už jdete do té samotné infrastruktury, to Zen Desktop Farm, to je vlastně jakoby farma těch, nebo skupina těch desktopů, ty, které máte, potřebujete pod tím infrastruktura, potřebuje k tomu nějaký obslužní systém, to samozřejmě VMware potřebuje taky. VMware potřebuje proběh nějakou, potřebuje minimálně Active Directory a nějaký Windowsový server, nad kterým běží ten obslužní software. Jo, takže jakoby ty, je to v tomhletom podobné velmi, akorát, jak říkám, tady prostě v tom Citrixu potřebujete řadu komponent jako instalovat zvlášť. Oproti tomu Citrix nabízí i jiné řešení, které je jakoby velmi, velmi jednoduché. Je to jiná filozofie přístupu než VMware View nebo Citrix Zen Desktop. Ty rozdíly mezi tím vidíte vlastně na tom obrázku na spodu té prezentace. Vlevo vidíte tradiční virtualizaci desktopů, což je poměrně složitý systém. Máte tam různé load balancery, jako klient, nalevo jsou klienti, pak máte load balancery, že potom connection broker je vlastně ten systém, který zprostředkovává potom připojení k tomu virtuálnímu desktopu, to je to, k čemu se připojuje ten klient, k tomu connection brokeru, to je pro něj vstupní brána k tomu virtuálnímu desktopu. Pak jsou nějaký management servery, pak jsou vlastně ty servery, na kterých, které jsou zvirtualizovány a na kterých běží ty virtuální desktopy a potřebujete tam samozřejmě nějaký storage, kde máte uložená data. Tohle to je pro velká řešení. Jo. My si tady ukážeme dneska jako zjednodušené na jednom jediném serveru, kde je všechno pohromadě, ale pro ty větší řešení je to takhle. Kdežto u toho VDI Inbox, tam je to takzvaná jakoby škálovatelnost
takzvaně scale out, tady máme se až na konci. Scale out znamená, že vy máte, vezmete server, který má výpočetní výkon, paměť, procesor, dostatek propustnosti na síťovém rozhraní a má i diskové úložiště a zapojíte to. Nakonfigurujete tam to řešení VDI Inbox. Pokud vám to dojde, jakoby dochází vám ten prostor, tak vezmete další box, připojíte a takhle jedete vlastně dál. Jo, a tím pádem je to jakoby jednodušší na tu celkovou infrastrukturu. Je to ale zase určeno jakoby pro menší nasazení, jo, že se doporučuje, nebo Citrix to pozicuje do těch 500. Jo, takže vy můžete vzít jeden server, na to dát tu kavizu a můžete si na tom virtualizovat, pak když chcete rozšířit počet těch klientů, tak de facto přidáte další vlastně zařízení, další hardware, železo a rozšíříte si tím tu možnost toho počtu klientů. To je takzvané scale out řešení. Výhoda té kavize je taky, že podporuje více hypervizorů, můžete to běhat i na VMwareu. Nejsem si jistý, jestli to podporuje teďka Hyper-V úplně, ale domnívám se, že ano. Určitě to podporuje Zen server, který je dostupný zdarma, takže tam zase potom platíte jenom za ta jednotlivá jakoby konkurenční připojení, co se týká licencování toho. Tak, no a to poslední, o čem se dneska zmíním, tak to je řešení od Microsoftu. Microsoft je v tomhle tom, řekl bych, poměrně pozadu. Podobně jako Citrix využívá jakoby toho, co už má k dispozici, to znamená protokol, který má Remote FX pro terminálové vlastně řešení. Využívá konzolí pro management, které má k dispozici. A snaží se samozřejmě kombinovat tu možnost terminálových služeb versus těch vlastně desktopů jako takových. Ten protokol Remote FX je opravdu velmi, velmi dobrý, řekl bych možná nejlepší z těch všech. Důležité je, že Microsoft využívá v tomto případě i Hyper-V, takže pokud máte Hyper-V nebo o něm uvažujete, tak je to určitě dobrá kombinace v tomto případě. Je to velmi výhodné pro správce, kteří jsou orientováni směrem na Microsoftí řešení, protože je to pro ně samozřejmě mnohem jednodušší na správu, protože tam to prostředí je tomu uspůsobené. Je to ale vhodné opravdu jenom pro menší nasazení a ty možnosti, které nabízí pro tu správu celkově a jako práci s těmi systémy a vůbec to, co třeba nabízí VMware anebo Zen Desktop, se nedá zatím příliš srovnávat. Takže bych to opravdu jakoby pro nějaké větší nasazení nedoporučoval. Ta obrovská výhoda, kterou to má, je zase nasazení ve škole. Díky smlouvě s Microsoftem vy získáváte vynikající cenu, takže potom vlastně můžete tu virtualizaci desktopu nasadit. Ta efektivita nebo jakoby zase je tam nějaký větší nárok na hardware prostě u toho Microsoftu, protože on neumí tak dobře pracovat s těmi prostředky, ale to je na nějakou zase jako delší diskuzi. A na konkrétní použití nicméně pro školu to může být zajímavý, zejména z toho pohledu těch financí, protože jinak si myslím, že to není jakoby příliš konkurenční řešení. Vynikající určitě protokol, ten bezesporu, jako ten přístup a ten takzvaný user experience zážitek je v tomhletom ohledu vynikající, ale jinak teda jako tomu příliš nefandím. Takže to bylo nějaké zhruba porovnání těch dostupných řešení teďka k tomu konceptu Bring Your Own Device. Není to nic jiného, než to, že si ty uživatelé mohou nosit své zařízení, vlastně svůj tablet, desktop, svůj notebook si můžou přinést. Funguje to i samozřejmě i na telefonu, ale to asi se nedá moc používat, tak si můžou přinést a můžou přistupovat vlastně z tohle zařízení k tomu virtuální desktopu, jo, což to řešení virtuální desktopové infrastruktury umožňuje. Na jednu stranu to určitě zjednodušuje správu IT infrastruktury, na druhou stranu zase přidává, dejme tomu, nějaké nároky na, neřekl bych jako
komplexnější, ale musí, prostě přicházejí vám, musíte jiné zařízení, které musíte nějak hlídat. U toho firemního prostředí by to bylo ještě složitější, nicméně existuje dneska software, který umí spravovat vlastně ty mobilní zařízení nebo zařízení, která si uživatelé nosí, a dělají se na to nové a nové softwary, protože ten trend je takový, že to se bude asi pravděpodobně používat. Máte možnost vlastně úspory i při nákupu IT techniky, s čímž počítají hodně ty komerční společnosti, že vlastně uživatel má svůj počítač, tableta nebo notebook a přinese si ho a ta firma mu nebude muset kupovat jeho počítač, prostě jenom třeba ten uživatel bude muset tam mít nainstalován nějakého agenta nebo něco, aby mohl to v tom firmním prostředí používat a bylo to kontrolované. Problém je ale s licencováním, zase zejména ve vztahu Microsoftu, protože, jak jsem řekl, ty softwary pro tu virtualizaci, tak těch desktopů, tak ty prostě licencují na konkurentní spojení, to znamená, že jedno si to zařízení máte jedno nebo 10, tam jde o to, kolik uživatelů tam v jeden okamžik může být. Důležitá věc, nevím, jestli už jste o ní slyšeli, nebo o ní víte, Microsoft ohlásil konec podpory Microsoft Windows XP Office 2003 na 8.4.2014. Je potřeba se těch systémů zbavit, nahradit je, protože od tohoto data se nebudou vydávat bezpečnostní záplaty na tato řešení, což zavdává možnosti a předpokládá se, že se budou zneužívat chyby, které v tom systému již jsou objeveny, ale nejsou zalepeny, a nebo které se tam objeví, protože Microsoft už to prostě plošně opravovat nebude. Je možnost si jenom zajistit nějakou servisní smlouvu, která ale vzhledem cenám, kolik by to stálo, nedává vůbec smysl. Vy však, pokud byste využili virtualizaci desktopu, tak můžete si ten přechod, jak už jsem o tom mluvil vlastně předtím, tak si můžete poměrně hodně zjednodušit. Tenký klient. V podstatě asi všichni víte, co tenký klient je. Nicméně jsem tady zejména pro tu předchozí skupinu, pro ten předchozí webinář charakterizoval jako malý počítač s optimalizovaným výkonem hardwareovým, s optimalizovaným softwarem, operačním systémem, kterému se v tomto případě právě říká často i firmware, protože uzavřený, je dedikovaný pro to zařízení jenom pro určité úkony, které se na tom dělají. Je to zařízení s nižšími nároky na údržbu, nebo v podstatě s nulovými nároky na údržbu, se dá říct, a správu. Na s velmi nízkými nároky na spotřebu elektrické energie a dosahuje dlouhé morální životnosti, odhadnu tak 5 až 7 let. Určitě vydrží a díky tomu dosahujete i nižších celkových nákladů na vlastnictví. Jo, a to celý za předpokladu toho, že vám se nedegraduje výkon. Prostě to zařízení je dostatečně výkonné na to, aby dělalo tu svoji práci jednoduchou, kterou má, to znamená zobrazovalo tu plochu. V dnešní době teda ten výkon, ten nárok na ten výkon je tam vyšší kvůli tomu, že při té virtualizaci desktopu vlastně můžete přesměrovávat multimédia na vlastně takzvaná redirekce multimédií a to přesměrováváte potom na toho tenkého klienta, kde se to renderuje, tak tam musíte mít ten výkon větší, ale když teďka naškálujete, tak určitě to neporoste nějak. Teďka je prostě rozdíl mezi původně se ten tenký klient byl nezobrazovadlo, dneska už musí něco počítat. Takže když dneska toho tenkého klienta koupíte, tak tím získáte poměrně velký výkon. Povíme se tady o přednostech toho tenkého klienta, nebudeme se tady bavit o jakoby nevýhodách nebo o tom, co ten tenký klient postrádá, ale budeme se bavit o těch přednostech, protože to řešení, o kterém se tady bavíme, o té virtualizaci desktopů, tak tam to má jenom výhody využití toho tenkého klienta. A představím vám jenom v rychlosti vlastně ten náš konkrétní tenký klient TikTok.
Takže přednostmi těch tenkých klientů jsou dlouhá záruční doba většinou a zákaznický servis. Díky té morální životnosti si to ty výrobci mohou dovolit. V dnešní době je důležitý i vysoký výkon, ale zároveň nízká spotřeba. Ten výkon je skutečně důležitý jenom pro to renderování, případně těch obrázků, těch multimédií, která jsou k dispozici. Ta zařízení mají kompaktní rozměr, jsou poměrně malá. Není potřeba tam, díky tomu, že tam nejsou žádné větráky, ty všechny součástky jsou poměrně malé, takže kompaktní rozměry. Důležitý je bezruční chod. Provoz bez rizika údržby je dán tím, že to zařízení je uzamčeno, je nějakým způsobem uzavřeno. Ten uživatel, který na něm pracuje, tak de facto nemůže tam nic změnit. Veškeré věci, které tam probíhají, tak jsou jenom v paměti toho daného zařízení a ve chvíli, kdy ho zrestartujete, tak ty změny se tam neuchovají. Co se týká případných možností pro správce, tak ten samozřejmě má možnost ty změny tam propisovat, a to buď lokálně na tom daném zařízení nebo z té centrální správy. To je samozřejmostí. Takže tam může doinstalovat i nějakou aplikaci a samozřejmě pomocí centrální správy ty změny tam může udělat, aby byly permanentní, ale nemůže to udělat uživatel, tím pádem eliminujete spoustu problémů, které mohou nastat. Je tam jednoduché a přehledné uživatelské rozhraní většinou, to znamená, uživatel vidí jenom to, co potřebuje, to, k čemu se potřebuje přihlásit. Nic víc není potřeba, aby ho to vyrušovalo nebo aby ho to mátlo nějakým způsobem. A prakticky si pro všechny tenké klienty na trhu, pro většinu určitě, včetně toho našeho, je k dispozici centrální správa, to znamená, vy pak můžete ty klienty updateovat, jejich firmware vlastně, všechno z jednoho místa, můžete provádět různé úkoly, diagnostiku, můžete třeba pomocí toho načasovat, že každý den, třeba v 10 večer, se všechny klienti vypnou, abyste třeba zase spořili, to znamená, je tam nějaký power management, vlastně jako správa napájení v tomto ohledu a spousta dalších vlastně funkcí, které nebudu konkrétně probírat. Co se týká našeho tenkého klienta, tak my jsme vytvořili zařízení, které je určené zejména pro virtuální desktopové infrastruktury, a to ať je to VMware, ať je to Citrix, Zen Desktop nebo VDNUS, Microsoftí řešení, tak ale i pro terminálové služby, a to jak na Microsoftu, tak na Citrixu a podobně. To znamená, v podstatě my jsme se zaměřili na to, aby to zařízení mělo dostatečný výkon a přitom splňovalo pořád kritéria tenkého klienta. Co se týká technických specifikací, tak tady to nebudu probírat detailně. Tady je v podstatě důležitý jenom, nebo zmínil bych jako důležitý ten parametr té energetické náročnosti, kde ve špičce dosahuje maximálního jakoby příkonu potřebné energie spotřeby 22 W. Naše zařízení má centrální správu, která se jmenuje TikTok Space Management. Je to řešení, které má tři komponenty, má konzoly, což je program pro správce, pomocí které se připojuje k serveru. Ten server musí běžet na nějakém systému, nebo měl by běžet na systému, který je permanentně k dispozici. Je to serverová aplikace, která komunikuje s agenty, kteří jsou nainstalováni na vlastně těch jednotlivých tenkých klientech. K těm tenkým klientům jsou naprosto většině případů jakoby k dispozici takzvané vessel mount kity, pomocí nichž to můžete ten tenký klient připevnit na zezadu na monitor, čím zase ušetříte pracovní plochu, místo na pracovní ploše, a jsou k dispozici pro ty tenké klienty i Wi-Fi adaptéry, takže nemusíte je mít tam, kde máte natažený Ethernet, ale můžete používat i Wi-Fi. Slíbil jsem vám informaci k tomu, jak my se dokážeme poprat s naším tenkým klientem vlastně s tím, aby když máte možnost využít licence se Software Assurance, tak a zároveň tenkého klienta, abyste nemuseli kupovat VDA licenci. Takže děláme to tak, že dokážeme náš hardware, našeho tenkého klienta dodat s OEM verzí Windows, na které se aplikuje následně Software Assurance vaší smlouvy,
A my následně, jako jeden z benefitů, který je dostupný, je takzvaný Windows Fin PC, což je obdoba Windows Embedded, ale to je jenom, ale jmenuje se to jinak a je to určeno právě pro zákazníky Software Assurance, to je jeden z benefitů. My vytvoříme obraz, do kterého vložíme našeho agenta pro centrální správu a dáme to na, to, na ten tenký klient. To znamená, že vy v podstatě získáte plnohodnotného tenkého klienta, včetně embedded systému, který je chráněný proti právě narušení, že díky tomu, že se tam nedají zapsat změny a tak dále. A ještě ho budete moct centrálně spravovat naším managementem, přitom to nebude přímo embedded systém dodaný od nás díky vlastně tomu. Takže u nás tohle je velká konkurenční výhoda, protože nevím o nikom z výrobců, kteří by tohle dokázali nabídnout, nicméně my tu možnost máme a umíme to udělat a máme to vyzkoušené, funguje to a je to plně kompatibilní. Jak to se týká technické stránky, to znamená s naším managementem, tak i co se týká licencování Microsoftu. Tak co se týká nějakých základních informací, předpokládám, že skončíme asi tak do 10 minut, jenom abyste měli informaci, už se blížíme ke konci. S vlastním VDI projektem je to velmi snadné. Buď nás můžete kontaktovat rovnou a my vám s tím rádi pomůžeme. Jediné, co pro to potřebujete, výběr platformy. Můžete využít buď existující infrastrukturu, pokud ji máte, případně vám na to stačí nějaký jeden server, který můžete zvirtualizovat. Potřebujete licence, které však pokud to chcete jenom na nějaký pilotní projekt nebo spíš na otestování, tak vám stačí trial licence v naprostém většině případů jsou k dispozici. Důležité je vybrat si uživatele, kteří s vámi do toho pilotního projektu půjdou a pro přístup můžete využít existujících počítačů. Nemusíte kupovat tenké klienty, můžete si koupit třeba zase na zkoušku, abyste si zkusili, jak to funguje. No a nebo prostě kontaktujete zase nás a my vám s tím pomůžeme. Navrhneme pro vás optimální možnost testování. Máme i možnost zápůjčky jednotlivých zařízení, ale protože je o to velký zájem, tak jsme schopni to poskytnout jenom do větších projektů, kde je nějakým způsobem vidět, že by se to nechalo tam realizovat v nějakém větším množství, protože není možné tohleto jakoby dělat pro vlastně každý malý projekt. Tak, co se týká modelových konfigurací a orientačních cen, respektive konfigurace, co je, tak konfiguraci tady sice nemám vypsanou toho řešení, nicméně budeme se bavit o nějakém opravdu začátku, to znamená, jsem to tady nějak připravil na jednu počítačovou učebnu. Když to tady řeknu, je to prostě připraveno řešení pro 20 virtuálních desktopů. Jinak, co se 20 virtuálních desktopů, takže ten hardware je vlastně naškálován, to znamená, je naškálovan a naceněn tak, aby na něm, aby to utáhlo minimálně těch 20 desktopů, ale ono to utáhne v té konfiguraci, o které vám řeknu určitě víc. A jsou tam vlastně v ceně, jsou zohledněny ty licence, které na to potřebujete. Takže tady tohleto řešení pro 20 konkurenčních připojení postavené na VMware vSphere a VMware View řešení by vás vyšlo na nějakých 130 tisíc korun. Bez DPH zhruba, s tím, že ten server je osazen nějakým základním šestijádrovým procesorem, konkrétně E5-2420. Orientačně tam předpokládám, že co se týká procesorového výkonu, tak by na tomhletom serveru, tenhle ten jeden procesor, který tam je, tak by utáhl zhruba 40 až 50, počítejme raději méně, takže 40
virtuálních desktopů jenom tenhle ten jeden procesor. Co se týká paměti, tak pro těch 20 klientů je to s rezervou osazeno 32 GB operační paměti. S tím, že samozřejmě ta operační paměť závisí na to, kolik těm uživatelům chcete pro ty jednotlivé desktopy nastavit. Zkušenost hovoří tak, že i 0,5 GB pro Windows 7 není problém pro běžnou práci, kterou tam studenti dělají. Samozřejmě pokud máte CADovou stanici, tak musíte mít gigabyte plus, takže to musíte přizpůsobit i tu operační paměť. To je opravdu závislé na tom, co v těch virtuálních systémech chcete dělat. Potom je tam samozřejmě nějaký výkonný řadič disků v tom serveru a jsou tam přímo servery, ale jsou tam disky v tom serveru, nepoužívá se sdílené úložiště a jsou tam ale SATA disky, protože pro těch 20 desktopů bude stačit nějaký RAID 10 a myslím si, že v tomhletom případě by ten RAID 10 i na tomhle serveru pro těch 40 uživatelů i na těch SATA discích by se nechalo bez problémů to provozovat. Tam akorát zase záleží na tom, jak velké ty disky budou, kolik potřebujete místa, ale většina těch dostupných řešení, a pokud se budeme bavit o VMware View, tak tam je to jasně dáno, tak pracuje s takzvaným golden image, to znamená, že se nevytváří ty desktopy nebo ty virtuály, takže by se kopíroval vždycky ten velký disk, jakože máte třeba příklad 30 giga, máte ten obraz toho, tu šablonu, toho systému, tak tam funguje technologie takzvaných linkovaných klonů, že vy vlastně máte jeden obraz a pak z toho jenom odvodíte ty ostatní systémy, takže ty jsou poměrně malé, takže toho místa to zase tolik nezabere. No a potom, co na tom serveru potřebujete dál, tak je 2 až 4 síťové karty, v tomhle případě by 2 úplně stačily. No, takže tady vidíte, že i za těch 130 tisíc korun vlastně máte už výkon, nebo respektive za nějaké možnost přidání nějaké paměti, máte výkon, kde těch virtuálních desktopů dostanete víc. Samozřejmě, ale pak musíte počítat licence a ta cena už tam potom zase naskakuje. Je to jenom pro přehled, abyste viděli, kolik to tak může stát. Co se potom týká vlastně škol, tak tam je hodně, jak jsem říkal, zajímavé to licencování pomocí toho Microsoft VDI, kde jsou zvýhodněné ceny Microsoftu pro školy, takže ten hardware je úplně stejný. Ale co se týká těch licencí, tak když tam nedáme VMware vSphere, tak tady vidíte, ušetříte asi 40 tisíc korun bez daně, jenom na tom, že použijete licence od Microsoftu. Z těch referencí tady uvádím hlavně tu střední průmyslovou školu Hranice a gymnázium Nové Míčíně plus základní školu Tyršovu. Tam jsme to neimplementovali, ale řešení jsme navrhli a pomáháme tam vlastně s jeho zprávou na Městském úřadu ve Dvoře Králové nad Labem. Tam probíhá už asi rok a půl pilotní projekt. Tam je důležité zase zvážit nějaké vhodné načasování a sehnat na to finance. Jinak máme přípravě několik desítek projektů, zase zejména pro školy. A to z toho důvodu, že pro ty školy je to VDI řešení finančně zajímavé s ohledem na to, že u Microsoftu mají velmi výhodné cenové podmínky tady na to. V těch Hranicích bych jenom uvedl, že to vlastně bylo nasazeno už v květnu 2008, takže je to 5 let, co to tam funguje. Dneska už jsme na verzi poslední vlastně 5.2, kde mimo jiné funguje už i ta 3D hardwareová akcelerace. Tady to řešení byla první veřejně známá implementace VDI v České republice a motivací bylo prostě jednodušší správa toho celého prostředí, což se daří v podstatě do dneška. A jak jsem říkal, je to průmyslovka a teďka je pro ně hodně důležité, že i ty 3D aplikace mají tu hardwareovou podporu a je to tam velmi znát. Tady tu referenci jste si mohli přečíst vlastně v poznávánce i v programu. To je jenom informace od pana Škrabala, správce IT vlastně na té průmyslovce v Hranicích o tom, že
to skutečně tak je, že mu to pomáhá, ta virtualizace desktopů úplně od začátku, je s tím spokojený, chce v tom prostě dál pokračovat pořád. Co se týká našich služeb v oblasti VDI, tak vlastně nabízíme komplexní, jak už jsem říkal na začátku, nabízíme komplexní služby implementační a konzultační, takže v podstatě od nějaké konzultace, od nějakého návrhu, nebo můžeme říct už od tohoto webináře dál, přes analýzu prostředí a návrh celého řešení, přes předběžnou kalkulaci, která vám poslouží ke zvážení, přes nabídku konkrétní přípravu zadávací dokumentace týkající se technických specifikací, pilotní projekt, dodávku hardware i software, implementaci celého řešení, správu i zaškolení vlastně obsluhy toho řešení, komplexní služby, které od nás můžete získat. Blížíme se ke konci. Já bych vás rád pozval na další webináře, které budeme v červnu vysílat. Jedná se o webinář k novinkám ve verzi Veeam Backup and Replication 7, která bude i uvolněna k dispozici, předpokládáme v průběhu léta, někdy počítá se s červenec nebo srpen. Je tam poměrně řada nových funkcí a vylepšení, takže doporučuji i pro ty z vás, kteří už Veeam používají, i pro ty, kteří o něm uvažují, ale i pro ty, kteří o něm neslyšeli ještě nikdy. A druhým tématem bude, budou moderní inteligentní řízené Wi-Fi sítě v podání Aruba Networks. Opět i v souvislosti s konceptem Bring Your Own Device nabývá toto téma na významu. Je velmi důležité vlastně mít nějakou stabilní a řízenou Wi-Fi síť, kde nepřijde každý a nepřipojí se vám, takže i chráněnou, což vlastně produkty Aruba splňují. Takže na to zase budeme to opakovat, vždycky jsou to dva termíny. Můžete se přihlásit klidně na oba. Kdo se přihlásí, nebude se moc zúčastnit, bude mít k dispozici záznam. Veškerý webináře zveřejňujeme na adrese oldanigroup.webex.com a ještě k tomu určitě na červen přidáme Next Generation Firewally, to znamená firewally nové generace pro ochranu sítí. Já bych vám tímto poděkoval za pozornost. Kontakt na mě je tady uveden, jsem vaším primárním kontaktem, neváhejte se na mě obrátit. A pokud chcete mít informace o dalších webinářích a akcích, které naše společnost pořádá, přidejte si nás na Twitteru nebo na Facebooku. Dáváme tam informace jednou až třikrát maximálně, třikrát týdně. Takže žádná záplava informací a snažíme se opravdu jenom o těch důležitých a zajímavých věcech informovat, abyste vlastně mohli mít možnost se třeba i zúčastnit těch webinářů. Ještě jednou vám děkuju za pozornost a pokud máte jakékoliv dotazy, tak buď napište e-mail, nebo se ptejte rovnou tady, anebo se přihlašte o slovo a já vám zaktivuju možnost, abyste mohli hovořit. Pro teďko vypínám nahrávání.